posouvá to. Začneme na zahřátí takovým pěkným příkladem instalace IPv6, která je svými rozměry viditelná z vesmíru pravděpodobně. Nebo ne pravděpodobně, určitě. Firma Comcast. Oni měli docela zajímavou a velký ohlas, sklidili s prezentací na teďka posledním RIPu, kde vlastně představovali, co oni v této oblasti podnikají. Našel jsem si o nich na Wikipedii, že podle tržeb je to snad největší světový operátor kabelové televize a druhý největší operátor placený televize, čili firma, která je opravdu jaksi více než velká. A on říkal, že začínali se šestkou cirka před 10 lety, že někdy kolem toho roku 2005 došli k tomu, že IPv4 žádná velká budoucnost asi moc nečeká a že začali teda chystat, co by s tím jakoby udělali. S tím, že tam říkal dvě takové základní zásady. První věc je, že předem si řekli, že nebudou provozovat nějaký tunelování a nějaký takový ty prapodivný různý nebo více či méně nefungující přechodový mechanismy a že když šestka, tak teda jenom nativně. To je první věc. A druhá věc, která je celkem logická, že vlastně si řekli, že to budou implementovat po jednotlivých vrstvách nebo službách, které nabízejí, čili že se vždycky jako vytipujou nějakou oblast, ale od té oblasti se to pokusí prostě udělat, pokud možno jaksi co nejsolidněji a jaksi tak, jak by se to podle jejich názoru zhruba mělo dělat. Tohle je cirka jejich aktuální stav. Oni začali s tím, že tu šestku začali používat pro správu sítě, což je asi 38-39 milionů zařízení. Jako to znamená, skutečně jako je to jaksi něco obludně velikého. A to už dneska téměř čistě spravují po IPv6. Jo? Samozřejmě to je věc, do která je v jejich režii, jak si to udělají, tak to budou mít. Tady nejsou vázaný tím, že prostě zákazník, tenhle ten by chtěl konzumovat takovejhle web a tenhle ten web je jenom po 4C nebo nějakou jinou službu, která je omezená. Prostě ta zpráva je plně v jejich režii a z nějakých 98% teda prostě už dneska to spravují čistě po 6C. Pokud se týká věcí, do kterých ty zákazníci už jim teda trošku jako foukají do polívky, to je ten broadband, tak tam teda se snaží nabízet dual stack těm zákazníkům a zase drtivá většina z těch zákazníků, skoro 90% už dneska teda je dual stacková, to znamená, že prostě mají nativní přístup k oběma dvěma protokolům a projevuje se to na tom, že teda podle jejich měření nějakých 25% jejich internetového provozu je šestka a očekávají, jako, že to poměrně rychle půjde na dvojnásobek. Mám ten pocit, že říkal, že z perspektivu tak asi roku očekávají, že to bude kolem 50%. Další věc, která teďka probíhá, je, že vlastně začali jaksi instalovat novou generaci svých set-top boxů, který převádějí čistě na IPv6, což je zase že věc, která je v jejich režii. Ten set-top box si potřebuje povídat s nějakýma těmi jejich serverma, že, který mu do toho dodávají ty média a ty pořady, které si těch zákazníci budou přehrávat, takže tady se nepotřebují vázat na nějaký jako existující technologie a tak dále. No a někdy v dubnu s tím tuším začali, aktuálně jich mají asi 40% čistě na 6C a očekávají, že do konce června, kdyby z tuhle fázi nějak chtěli ukončit, takže by zhruba 15 milionů zařízení zase teda těchto set-top boxů mělo být čistě šestkových. No a pak jako říkal, ono to vypadá jako, že máme hotovo, ale my se cítíme býti, nebo téměř hotovo, ale cítíme se býti v půlce cesty, protože teda první fáze je nasazování šestky a druhá fáze, že teda bude opouštění čtyřky a jako už celkem dneska deklarujou, že by rádi se dostali do stavu, kdy co nejmenší část té sítě bude závislá na čtyřce a co nejvíc toho bude jakoby čistě šestkovýho. A prohlašují, že jim to vlastně umožňuje růst, že oni s těma čtyřkovými adresama by měli poměrně vážné problémy a jako v té šestce vidí budoucnost v tom smyslu, že to pro ně prostě bude jednodušší. Jo? Jak je vidět, tak prostě nějaký řádově desítky milionů zařízení, čili je to jako nepochybně významné a svým způsobem se dalo říct, že Comcast dneska jako je takovou jakousi výkladní skříní trochu. Asi to bude největší takováhle instalace na světě, která je. Tak potom, jak si stojíme v takových nějakých těch obvyklých statistikách, tenhle graf jste mnozí z vás asi už viděli, že to je procento uživatelů googlovských nebo procento požadavků, který přicházejí na Google po 6C.
Aktuálně jsme někde na 10%. Vidíte, že někdy od roku 2011 nebo možná 2012 jako to poměrně utěšeně stoupá. Tato křivka je, řekněme, optimistická a pesimistická zároveň. Že? Jako optikou toho, že původně jsme podle původních předpokladů dneska už asi tak 10 let měl být internet v podstatě čistě šestkový a to procento mělo být někde kolem stovky, možná lehce přes. Tak jako z tohohle pohledu je to samozřejmě zklamání, že jo? Protože prostě jako 10%, no dobře, s tím nikomu moc nemyslníte. Na druhé straně zase, jestliže 10% požadavků na Google chodí po šestce, tak se dost dobře už nedá držet taková ta pozice, kterou jako poměrně často člověk čítává, zejména v různých zběsilých internetových diskuzích, typu, že to je prostě akademický nesmysl a že to celý je nepoužitelný a že to je čistě teoretický koncept, který jakoby v praxi selhává. Tak jako evidentně to nějakým způsobem funguje. Nadále trvá, že o víkendech se to procento zhruba o jedno zvětšuje. To znamená, prostě v ty podnikové sítě jsou prostě konzervativnější než ty sítě domácí. V těch domácnostech je to o něco málo hojnější než v té podnikové sféře. Tak, druhá statistika, kterou tu mám, takhle vypadá vývoj šestky v AMSIXu za poslední rok. A když se to poměří se čtyřkovým provozem, tak z toho vychází, že mají zhruba 1,5% šestkového provozu. Což zase, že jo, číslo je to nepochybně malé. Na druhé straně před nějakýma dvěma lety, kdy jsem našel jakousi starší verzi tohohle toho svýho slajdu, tak to bylo 0,5%, čili jako nahoru to leze. Pořád mi z toho vychází, že poskytovatelé internetu nebo těch přenosových služeb jsou trošku napřed před poskytovatelema těch služeb na konci. Že? Jo, že vlastně, když ta služba je jakoby nativně dual-stacková, což je případ toho Google, tak se dostáváte někam na 10%. Samozřejmě to strašně bude záviset na uživatelské základně, ale v případě Google ta uživatelská základna je tak veliká, že to se dá jako považovat asi za celkem objektivní kritérium. Zatímco prostě v těch sítích toho teče výrazně méně. Jo. O tom, jak to vypadá třeba v Cessnetu, který bych řekl, že je všestkově dost pozitivní, tady bude mluvit Tomáš Košňar, ale furt jako od těch 10% jsme ještě poměrně daleko, čili vypadá to, že prostě hold jako uživatelé konzumují takový služby, jaká je nabídka. Že? A že prostě ta nabídka je teda zatím výrazně čtyřková. Osobně bych řekl, že vzhledem k tomu, že třeba YouTube je přes šestku a jako u těch videí tam jako ty deltové objemy jsou veliký, tak bych prostě čekal to procento vyšší, ale je to tak. A druhá věc, že domácí sítě prostě pořád ještě jsou něco napřed než ty firemní. To se dá asi trošku očekávat, že v těch firmách se ty lidi jaksi víc, řekněme, bojí do toho nějakým způsobem sahat, zatímco s těma domácíma uživatelema učiním si můžete dovolit nedat co. Tak, když už jsem byl u té statistiky googlovský, tak oni kromě teda té křivky, kolik lidí jim tam chodí po šestce, tam mají ještě nějaké jakoby srovnání států. A tohle je poměrně zajímavé, jsme, dalo by se říct, ostudou Evropy, protože u nás ta šestka jako z hlediska percentuálního zastoupení není špatná, ale na rozdíl od všech ostatních evropských států u nás jako ta šestka má asi o 30 milisekund delší zpoždění než čtyřka. Zatímco všichni ostatní to mají buď to 50-50, nebo to zpoždění je nějakých 10 milisekund, nebo něco takového. Čili jako šestku v nějakým směru, přiznám se, že jako příčiny mě nenapadají, neděláme úplně dobře. Tak, pak tady mám statistiku z Cezniku, v nějaké velmi zajímavé podobě teda. Celkově v doméně CZ je nějakých zhruba 1,4 milionu domén a z toho necelých 350 tisíc, to znamená něco přes čtvrtinu, podporuje šestku v tom smyslu, že teda má šestkové name servery a že z nich dostanete po šestce informace, což je zase číslo, který stoupá jak teda v absolutních hodnotách, tak z hlediska toho, jak zastoupení v rámci toho celkového počtu domén. Šestkový mail, tam se to příliš z hlediska těch procent nehejbe, to je 15%, stejně jako to bylo před dvěma lety. V současnosti to je nějakých necelých 200 tisíc domén, který teda přijímají mail po šestce, nebo aspoň v tom smyslu, že mají pro svý name servery jaksi šestkový záznamy.
A pak tam mají, oni tam mají těch statistik několik a zhruba 15% dotazů na name server provozovaný Sezenikem přichází po 600. Takže zase jako číslo, který se je tak rámcově zhruba v intencích toho Google. Tak, tady to je takové hladítko na ego, že jo. Pořád ještě jsme první na světě ve webovém obsahu podle statistik nějaký šestkový laboratoře v Cisku. Máme teda... Pravda je, že tato metrika je taková trochu zvláštní. Jo, oni vezmou největší weby, spočítají, který z nich mají vlastně, jsou přístupní po šestce a pak to ještě do toho uplatňují nějakou míru návštěvnosti. To znamená, není to prostý součet, ale nějakým způsobem to váží jakoby velikostma tohoto webu. A v tomhletom teda máme jaksi první místo na světě. Na druhé straně jako moc se nehejbem, jo. Teďka je to 61,33, zase když jsem se díval na nějakou svoji starší prezentaci, tam to bylo 61,0 něco, takže jako svým způsobem máme tak trošku v tomhletom hotovo. Tohle je stejný kritérium celosvětově. Já jsem tady vypíchnul dvě takové věci zajímavé z toho spíše trošku jako negativního hlediska. První věc je, že vůbec nejhorší na světě je Čína, která má nějakých necelých 15% z hlediska tohoto webu. Což je svým způsobem překvapující, jo, protože že Čína je jako stát, ve kterém prodělávají velmi jaksi masivní ekonomický rozvoj. S ním se samozřejmě jaksi spojuje i rozvoj těch internetových aktivit. A začínali poměrně pozdě, to znamená, mají notorickou nouzi o čtyřkový adresy. A Čína byla jedním z velkých tahounů, proč vlastně ta asijská oblast taky žrala ty adresy strašně rychle. A přesto tam těch jaksi webů na šestce je poměrně málo. Druhý zajímavý případ je Japonsko. Japonsko bylo v šestce dlouhá léta považováno za takového, jako za svým způsobem vzor nebo pioníra. U nich dokonce předseda vlády někdy v nějakých druhé polovině 90. let deklaroval oficiální podporu IPv6, takže vlastně to berou jako podnikatelskou příležitost, jak konkurovat s zavedeným americkým firmám a tak dále a tak podobně. Dneska to není nic moc. Zároveň je to takový trošku deja vu, protože právě v době, kdy oni učinili tohleto prohlášení, tak mojí oblíbenou legrační představou bylo představovat si našeho předsedu vlády, což byl tenkrát Miloš Zeman, jak jako činí takový nějaký podobný projev jako na takovýhle striktně technologický téma. No a takový trošku deja vu, že když se na tuhletu mapku podívám, tak ani vám nevím proč, ale zase mi tam nějak vybavíte Miloš Zeman. No. To je prostě... Některé věci jsou konstantní téměř. Tohle je ze stejného zdroje, ale že oni tam měří zase několik kritérií, ten web je jedno z nich, možná takový jako asi nejvíc diskutabilní, řekněme. Pak tam mají i nějakou podporu nebo dostupnost pro koncové uživatele, mají tam podporu u transportních sítí a tak dále. Takže, a pak tam mají nějaký celkový kritérium, kde tyhle ty jednotlivý kritéria nějakým způsobem zkombinujou. A z toho jim vychází jako nejvíc IPv6 pozitivní stát na světě Belgie, která má nějakých 55,5%. My jsme někde v nějaké jako střední zóně. Tady bych možná vypíchnul Ameriku. Protože tak jako Japonsko dlouhý léta mělo tu pověst toho, řekněme, lídra v této oblasti, tak Amerika to měla přesně obráceně. Prostě ty měli pověst lidí, kteří na šestku víceméně dlabou. Protože oni si vymysleli tu čtyřku, že jo, začínali s tím internetem dostatečně brzo, aby si nahrabali spoustu adres a tím pádem je ten problém s adresama zase tak moc netrápí a to prostě hold jako se v tom moc neangažují. A jak vidíte, tak dneska jak si patří mezi ty nejzelenější země a i ten příklad toho Comcastu, že ukazuje, že to jako je tam nezanedbatelný posun v tomhletom směru. Tak, potom nějakých pár takových aktualit. Vybral jsem dvě, které mně připadá, že jsou zajímavé a které mají potenciál jaksi udělat nějaký, řekněme, historický zářez. První z nich je firma Apple, která prohlásila, že od 1. června do svého App Store nebude přijímat aplikace, které nejsou schopné fungovat v síti, která má jenom šestku.
Což je, jako pokud vím, nevím, jestli se to nezměnilo v posledních verzích, notorický problém Androidu, že ten jako v čistě šestkové sítě tak úplně fungovat nedokáže. Takže Appleové se snaží do tohoto trošku šťourat. Oni to avizovali, že to tak bude někdy zhruba před rokem na nějaký letní svý konferenci. A teďka teda začátkem května prohlásili, že teda prostě 1. červen je ten deadline, kdy tohleto je nutný. Zároveň uklidňují ty své vývojáře, že pokud používají doporučené služby a doporučené API, takže v podstatě na nic nemusí sahat, protože tam jakoby to je zajištěno. Pouze v případě, že v té své aplikaci mají zadrátované na tvrdo nějaké čtyřkové adresy anebo nějaká volání prostě funkcí, které jsou specifické pro čtyřku, tak v takovém případě, že to hold jako teda budou muset přepsat. Druhá věc, která trošku souvisí s tím, co se tady říkalo o té čistě šestkové síti. Když máte nějakou čistě šestkovou síť, jo, tak potřebujete zpřístupnit i informace, které jsou k dispozici po čtyřce, což se dělá nějakým překladem. Že jo. Standardní řešení dneska je nad 64 a k němu je potřeba doplnit DNS64, který jaksi fixluje s adresama. Že jo. Že vlastně, když ten váš klient poptává v DNS6-kový záznam a on tam není, tak tenhle ale je tam čtyřkový pro to příslušné jméno, tak on mu ho jakoby z něj vygeneruje ten šestkový záznam a pošle mu ho s tím, že pak samozřejmě musíte mít zajištěný, že teda ty pakety, které odejdou na tuto šestkovou adresu, tak přistanou na tom nad 64 a budou přeloženy teda do té čtyřky a doručejí se tomu cíli ve čtyřkovém internetu. Jo, což má teda dvě komponenty, ten překladový NAT a potom teda to švindlování z DNS. No a Google teďka uvedl do provozu vlastně to švindlování z DNS jako veřejně pro kohokoliv, že vlastně pokud se nechcete patlat s tím, že si vytváříte nějaký webový server s nějakým tímhletím doplňkem na to DNS64, tak prostě si můžete v té šestkové síti nastavit tuhletu adresu jako svůj DNS server, který pro vás bude řešit teda překlady v DNS a nemusíte se o nic dalšího starat. Jediné, co potřebujete, potom teda ten NAT 64, který musí samozřejmě s ním jakoby hrát na stejnou notu, to znamená, musí oba používat stejný prefix. Googleové používají tak tenhle ten veřejný prefix, který byl pro tyhle ty účely deklarovaný jako teda univerzální, že pokud prostě nechcete si na to brát nějaký svůj vlastní, tak můžete použít tenhle ten. Jo, čili tohle, cílem tohohle toho je usnadnit vytváření takovýhle těch sítí, že teda jak si tu práci s DNS, protože že jo, Google má obrovský úspěchy s těma svýma veřejnýma DNS serverama jako takovýma. 10%, 12% celkových DNS provozu prochází přes jejich veřejný rekurzivní servery, takže teďka vlastně nabídli celkem logicky i nějakou takovou službu, která by měla usnadnit nasazování těch čistě šestkových sítí a ten překlad. Tak, když se bavíme o adresách, tak takhle nějak vypadá spotřeba šestkových adres. Ten zelený je RIPE NCC, to znamená Evropa a Blízký východ. Vidíte, že poměrně dlouhodobě Evropa je v tomhletom v čele. Poslední dobou je docela aktivní Latinská Amerika. Jo, ty červené sloupečky je LACNIC, Latinská Amerika a celkem překvapivě docela laxně Asie, která je tam žlutá. Tam by člověk očekával, že ten tlak bude jako poměrně velký, tak jak v jejich regionu se to ostatně bude vidět za chvilku, konzumovalo výrazně nejvíc adres v té poslední době. No a takhle nějak vypadá obsazenost českového prostoru. Když to člověk porovná s tím, že čtyřkový adresy vlastně došly někdy před 5 lety, tak je to celkem srandovní, že vlastně, špatný čudlik, že vlastně, že z toho, z té jedné osminy toho prostoru, tohle to všechno je v podstatě ještě volný a to co je obsazený, je tadyhle takovýhle ten ždibec, čili to, co zatím bylo přidělené, tak je dohromady celosvětově na úrovni zaokrouhlovací chyby víceméně. Čili tyhle adresy opravdu jen tak nedojdou. Takhle vypadá historie alokací čtyřkových adres, na který celkem je jasně vidět, že prostě došly. Takže, že jo, tak jak ta Asie vlastně toho spotřebovala výrazně nejvíc, tak taky jako první ty adresy došly. Po ní následoval RIPE, že jo, tenhle ten zelený a tak dále. V současné době už jediný, kdo má nějaký adresy, mu ještě zbývá je Afrinet, že jo, africký. Tak, jak docházejí adresy, tak by člověk očekával, že budou postupně narůstat přesuny adres z jednoho vlastníka na druhýho, ať už teda za nějaký peníze nebo z nějakých jakékoliv jiných důvodů, protože prostě ten obchod s adresama čele kvete.
Ku podivu to tak úplně není. Jo, ten graf vlastně to je, ta historie tohoto grafu je teda kratší, začíná někde v nějakém říjnu 2012. A vidíte, že vlastně byl tady nějaký poměrně výrazný nástup a pak to začalo jaksi pozvolna klesat. Tohle je celkový počet bloků, tohle je celkový počet adres, který se za nima snímají, skrývají v obou případech, prostě poslední rok má spíše tendenci sestupnou. Pravděpodobně na tom jeden z důvodů, proč to tak je, bude tohleto. A sice Riot má politiku, že když si zřídíte nového toho lokálního internetového registra, to znamená, to je typicky poskytovatel internetu, tak dostanete nějaký poměrně, ne úplně malý, ani ne úplně velký balíček IPv4 adres, abyste prostě jako mohli s tím nějak fungovat. No a zažila se praxe samozřejmě, že si se začaly zakládat tyhle ty lokální registry jaksi ve velkém, jenom proto, aby získali tyhle ty adresy a v zápětí převedli na nějakého jiného, prostě buď to tak, že ta firma se formálně koupila, nebo z jakýkoliv jiného důvodu. Takže oni v létě prostě přijali opatření, že teda, když se založí LIR a dostane tenhle ten balíček adres, takže 2 roky ho nesmí převést na někoho jiného. Jo, jak je vidět, tak jak si tohleto účelové zakládání těch registrů jako dramaticky pokleslo a vrátilo se na nějakou takovou jako míru, která je asi celkem normální. Nepochybně to bude mít svůj dopad tady v tom, proč ty grafy tadyhle takhle klesají. Na druhé straně stejně by člověk očekával, že teda ten zájem bude větší, ale zdá se, že ne. Tak, když se podíváme, co se stalo v té šestce jako takový, tak za ty poslední roky, upřímně řečeno, toho není moc. Spíše takové kosmetické záležitosti. Vyšla nějaká specifikace na překlad pro datová centra, což je v podstatě jako cílem je, abyste mohli mít datový centrum, který má šestkovou infrastrukturu a na něm v něm provozovat i aplikace, které jsou jenom čtyřkový. Takže je tam vlastně jakýsi dvojitý překlad. Zároveň potřebujete, aby to komunikovalo s čtyřkovým internetem, což je definovaný tadyhle v nějakým tomhletom. V těchto těch dvou specifikacích vylepšení detekce duplicit, aby v případě, že máte nějakou na linkové vrstvě, že vám linková vrstva vrací zpátky pakety, které jste poslali, což občas jako někteří dělají, tak abyste poznali, že tohle ohlášení je od vás a vlastně nekolidovali jste sami se sebou. A tohle je čistě, řekněme, jako dokumentační záležitost, proč teda ten prefix po sítě je 64-bitový a co všechno by přineslo za případná pozitiva, ale spíš negativa, kdyby se s ním hnulo a kdyby byla nějaká snaha s tím dělat něco. Tak, jedno z takových jaksi témat je, co dál s rozšiřujícími hlavičkami. Rozšiřující hlavičky, že jo, je jedna z věcí, ve které se šestka výrazně odlišila od svého předchůdce a skřípe to v reálu. Koncept, který vypadá strašně pěkně, že věci, které jsou potřeba jenom tu tam pro nějaký paket, tak se odstranily z té základní hlavičky a místo toho ta základní hlavička umožňuje, aby se odkázala na nějakou doplňkovou hlavičku, která bude za ní a ta se může odkázat na další doplňkovou hlavičku a tak dále. A takhle si tam můžete jakoby udělat řetízek, že jo, těch rozšiřujících hlaviček, který vám k tomu paketu doplňují to, co jakoby byste pro něj potřebovali a co je nějakým způsobem nestandardní. Problém je, že se to začalo zneužívat tak či onak a jsou s tím různé prostě provozní problémy. Existuje takovýhle dráv, který už je v cestě na to státi se RFCčkem, kde někdo jaksi měřil ztrátovost paketů vybavených těmi rozšiřujícími hlavičkami a došel k poměrně dost dramatickým číslům. Jo, že vlastně ty hlavičky, takové ty, které jsou určené až pro toho koncového adresáta, tak tam jsme někde mezi nějakými 10-20%. Hlavičky, které jsou určené, kterými se správně měl věnovat, nebo podle současné specifikace dokonce musí oficiálně každý směrovat po cestě, tak ty způsobují ztrátovost nějakých 40-50%. A i taková celkem běžná věc, jako je fragmentace, způsobí to, že nějakých 30-50% těch paketů nedojde na ten druhý konec. Jo? Což jsou dost strašní čísla, který jak si pálej hlavně UDP, že jo, v TCP, tam se s tím nějakým způsobem vypořádají, protože prostě zmenšejí ty segmenty, které posílají z UDP, je to horší.
Druhý měření, který jako vznímá celkem podobně, je od Epniku, který teda se snažili nějakým způsobem měřit ztrátovost pro DNS, a když to očistili od nějakých různých vlivů, který dokázali identifikovat, tak jim zase v případě, že dochází k fragmentaci, tak jim vyšla zhruba 25% ztrátovost. Čili co s rozšiřujícími hlavičkami? Je evidentní, že to zpracování toho řetězce jaksi je potenciálně problematické, zejména vzhledem k tomu, že se prostě objevily jako cílený útoky v tomto směru. Nasázíme do toho paketu pidliony hlaviček tak, aby každý, kterým ten paket prochází, s ním měl spoustu práce, než jako tím řetězcem projde a přebere si to a tak dále. Takže to je to zneužívání pro ty DOS útoky prostě toho typu, jako přiděláme spoustu práce zařízením, který ty pakety dopravujou. Jednou z reakcí bylo, že teda vyšlo RFC 7112, který omezilo, že ty hlavičky musí se všechny vejít do prvního fragmentu, pokud dochází k fragmentaci, ale to ještě pořád znamená, vzhledem k tomu, že minimální velikost paketu v 6 1280 bajtů, tak to furt ještě znamená, že tam můžete mít nějaký kilobajt těch rozšiřujících hlaviček, což ještě pořád jako může být poměrně dost. Jak je vidět, dramaticky snižují pravděpodobnost toho, že ten paket bude doručený. A když se bavíme o těch překladech, tak SIIT, že jo, což je taková ta definice toho, jak se překládá čtyřka mezi šestkou, tak tam je přímo vlastně řečeno, že prostě rozšiřující hlavičky se nepodporují, nazdar. Jo, čili z té šest only sítě do čtyřky v žádném případě nic takového neprojde. Takže jako kolem toho se poměrně už diskutuje. Osobně bych si tipnul, že to dopadne takovým nějakým, někteří lidi už dneska je víceméně buď to je ignorujou, na těch páteřních směrovačích, anebo je rovnou zahazují, což je mimo jiné důvod té vysoké ztrátovosti. Že prostě vzhledem k tomu, že se objevily útoky tohoto typu, tak vlastně, když vidí paket, který má takové nějaké hlavičky, tak ho radši zahodí, než by se s tím patlali. Čili osobně bych si troufnul tipnout, že pravděpodobně se tak nějak vypaří po anglicku. Jo? To znamená, že aspoň jsem nezaznamenal nějaké snahy je vysloveně z toho standardu odstranit, že by se prostě řeklo, že rozšiřující hlavičky nejsou na shledanou. Ale spíš to bude tak, že sice formálně budou existovat, ale reálně nikdo nepoužije, protože upřímně řečeno, pokud své pakety máte aspoň trochu rádi, tak jim prostě nedávejte rozšiřující hlavičky, jestliže chcete, aby se někam dostali. Jsou nějaké snahy, doporučení pro filtrování paketů, jako co se může filtrovat, co se nemůže, co by se mělo a tak dále. Jsou úvahy o tom, že by se ten řetězec omezil, že by se řeklo, že maximální počet hlaviček v tom řetízku je něco, ale to je zatím všechno, jak si v luftě. Reálně to spíš dopadne tak, že prostě hod se budou posílat pakety bez nich. Tak no, pokud se týče toho, na čem se pracuje, tak chystá se revize té základní definice RFC 2460, což je teda ta základní definice IPv6. Trošku je to zklamání na jednu stranu, protože jako IPv4 pořád ještě jede podle toho svého prapůvodního RFCčka někdy z roku 81 nebo ze kdy to je. Takže jestliže tadyhle mnohem mladší RFCčko se dočká revize, tak jako dobře. Na druhé straně ty změny tam jsou v podstatě marginální. Jako tu a tam je tam odkaz na nějakou novější verzi a spíš se do toho promítly právě věci, které od té doby byly standardizované a velmi často se ty změny týkají zase právě těch hlaviček, o kterých jsem mluvil. Jo, to znamená, je tam promítnutý takovýto omezení, že všechny mají být v prvním fragmentu. Je tam oslabení těch zpracování těch hlaviček, kterým by se měl věnovat každý, že teda původně tam bylo napsáno, že se jim musí věnovat každý. Teďka je tam teda napsáno, že by se jim měl věnovat každý, ale hold, jako tím pádem se svět nezboříš, to neudělá. Byly zrušeny tzv. Atomické fragmenty, což je jako taková zvláštní konstrukce, že když vám přijde ICMP zpráva, že váš paket byl příliš veliký a ohlásí vám to velikost menší než je těch 1280 bajtů, tak vy byste jako pod tuto hranici neměli jít, ale pak byste každému paketu, který odesíláte, měli přidávat fragmentační hlavičku. Jo. Což mimo jiné vedlo i k útokům v souvislosti s tím, že pakety s fragmentační hlavičkou mají výrazně větší šanci na zahození, že se někdo snažil cíleně tohleto vyvolat, že prostě se posílali falšované pakety s tou malou velikostí, aby to někdo začal používat a tím zvýšil pravděpodobnost, že tyho pakety nedojdou. A směrování typu 0 bylo zrušený už dávno. Jo, čili není to žádná velká revoluce, je to spíš jenom vlastně promítnutí změn, které se odehrály v nějakých jiných specifikacích, tak aby to bylo všechno zase zpátky pod jednou střechou a nebylo nutné prostě k tomu základnímu RFCčku ještě číst jich spoustu dalších. Pokud se týče adres, tak schyluje se k opouštění
takových těch identifikátorů, které jsou odvozený od hardwareové adresy síťové karty, to EUI 64. Vyšlo před časem RFCčko, který definovalo vlastně identifikátory takový, aby že jo, na jedné straně nebyly náhodný, protože ty náhodný identifikátory, že jo, každý správce sítě, s kterým mu řeknete náhodný identifikátor rozhraní, tak má tendenci vám ublížit, že jo, protože prostě pro ně to znamená spoustu práce navíc. Čili něco, aby nebylo náhodný, ale aby to nebylo furt stejný, abyste podle toho nebyli dosledovatelní. Že jo. Takže prostě se vytvořilo něco, co se nějakým způsobem v sobě zkombinuje adresu sítě, adresu rozhraní a nějaký další faktory, vytvoří to identifikátor. A ten identifikátor pro tuhle síť bude jakoby trvalej a budete ho používat zase a znovu, když se do té sítě vrátíte. Ale když budete v jiný, tak budete mít ten identifikátor jiný, čili nejste nějak jednoduše dohledatelný. No a směřuje se k tomu, že tohle to, co původně vzniklo jako jakýsi doplněk, tak bude prohlášený za ten, řekněme, standardní a jediný správný způsob nebo doporučený způsob, jak vytvářet ty identifikátory rozhraní a naopak bude nedoporučováno používat ty identifikátory, které jsou odvozené od toho EU64. No a zase probíhá nějaká snaha aktualizovat tu specifikace adresní architektury, ale tady jsou ty změny ještě daleko menší než v tom předchozím. Tam to je čistě jenom vlastně kosmetika, údržba. Promítnul se tam standardizovaný zápis adres, který mezi tím byl definovaný, byly zrušený nějaký příznaky v tom adrese rozhraní a tak dále. To jsou jako opravdu spíše marginály. Čili to jsou asi tak ty dvě největší věci, na kterých se momentálně pracuje. Celkově se dá říct i z těch statistik, které tady byly na začátku, že 6.0 lze v současné době považovat za poměrně konsolidovanou a za už docela rozumně použitelnou a že se dokonce začínají používat. Takže to je z mé strany všechno. Já vám poděkuju za pozornost a pokud jsou nějaké dotazy, tak se je pokusím zodpovědět. Jen bych vás poprosil, pokud budeme mít nějaké dotazy, tak kdybyste mohli na mikrofon, protože aby to slyšeli i lidi ze streamu, případně pro přednášející pak zopakujeme, když někdo zakřičí. Má někdo nějaký dotaz? Všichni jsou ustrnulí. A. Ti vidíme, jestli... Mě by zajímalo, jak tento THC, tak když jsi povídal, že to nějak nebylo úplně vydělaný, tak snad, že už si něco udělalo a jinak si myslím, že to... Já nevím, mně připadá, že DHCP šestkový, že pořád je v té fázi, kde se jako nedá používat moc v tom smyslu, když chcete, aby jedna stanice dostávala konstantní pevnou adresu, protože furt je to opřený o ty identifikátory, které se generují pro operační systém, to znamená, máte-li na jednom stroji více operačních systémů, máte více různých identifikátorů, naopak, když klonujete operační systém, tak ho klonujete se stejným identifikátorem a tak dále, čili nevím, když budu mluvit za sebe, my DHCP V6 pořád ještě nepoužíváme u nás v síti. Přijde mi, že jako ta omezení, která tam jsou, takže s tím se toho zase nic dramatického nestalo a že prostě pořád je to v takovým tým stavu, jakože se to použít dá v situaci, kdy řeknete, tady je balík adres a z něj přiděluji, když přijde nový stroj, tak dostane první volnou a netrváme na tom, aby dostával ty samý parametry pořád. Jo, v okamžiku, kdy chcete mít konzistentní parametry, tak je to použitelný v malém měřítku, ale v okamžiku, kdy máte nějakou velkou síť, kde jsou nějaké stovky a tisíce počítačů, tak si myslím, že spravovat to je za trest. Já bych k tomu možná ještě dodal, že DHCP V6, tak jak to chápu já, je primárně myšleno hlavně pro konfiguraci celých sítí a ne koncových stanic. To znamená, že pokud máte doma router a máte zrovna štěstí, máte IPv6 připojení domů, tak prostě DHCP6 je v podstatě jediná možnost, jak se ten router může sám nakonfigurovat, tak aby vy jste potom, co ho vybalíte z krabice, nemuseli prostě někde vlézt do nastavení a nastavit něco, aby to vůbec fungovalo. To znamená, že v tomhle ohledu DHCP6 nemá žádnou konkurenci. To je pravda. Na konfiguraci koncových stanic a přidělování jedné adresy, to už je takové, jako tam to v podstatě jakoby ty normotvůrci ani úplně si nepřejí, aby to se tak dělalo, si myslím. Minimálně lidi z Androidu si to nepřejí, já o tom budu mluvit za chvilku ještě. Tak žádný další dotaz nevidím, tak poděkujeme Pavlovi.